Pojďte tam, kluci, ale! Pojď, Honziku! Honziku, musíš si vyběhnout! Komunikujte! Dobře! Dobře! Páka, pojď do bola, pojď do střely! Před bránu! Co ven, přímo za ní! Výborně, Pojď, Leono, dojíždějí to! Pojď, Leono, nevadí! Nedostrán! Můžem, zajem! Pojď tam, pojď tam! Dej mu to, dragi! Pojď! Pojď! Nevadí! Za váma hrát, za váma hrát! Tenku, drlča! Dupale! A musíš to čekat. Hezky si mám. Pojď si. Rozo, pojď, pojď, ale proti. Nemáš stabilitu. Pojď, pojď. Přikrej si to, přikrej si to. Kostňo! Pojď. Neprojde, neprojde tam. Pojď, dva, Ančí. Povali! Skoro nevadí. Pojď tam, Kostěl. Dobrý. Hej! Kostěl! Kolo tebe. Vím, že to v tobě je, tak pojď mi to ukázat. Pojď to ukázat. Dáš ho? Kostě, nenechni hrát. Nenechni hrát. Vyjsi tam to tělo, to je ono. Nevadí, kdo je to? Pojď se, tak to doplň toho. Mě poslední dobou zajímat. Strana. Nevadí. Dobře! Musíš to roztahovat! Dobře, ok! Pojď rád, tak! Pojď rád, ale! Hezky, vole. Nevadí se ví. Ale! Doležel, pojď. Co stojíte, jdeš? Vrať se, pomoc! Jo! Jirko! Jirko, pojď! Kuba, poslední! Kuba bude poslední! Jo! Hezky! A tam mám ještě uřebiště, ještě jdu. No! Jo! Já se budu spojovat. Záda, záda. Záda, pota. Hraju jenom čukec, hraju čukec! Pojď, záda, přijde. Přijde. Co vej?
Souvej tady do prostoru! No! Je škoda! Samo to nepřijde! Pojď, Jirko, pojď! Pojď, ale! Chybou! Chovej! Jo, dvakrát si proběh! Buď to až myš nebo tu holku! Davide, pojď! Kope! Divištína! Divištína, kope! Pojď tam, reaguj na to, bacha na to! Všichni pojďte do brány! Říkáš, že kope, divíš! Voda! Nepojď se projít! Thank you.